hospodu, zapomenout na cokoliv mobil druh, že klid zapečen už se upeče, žádný pivo ani ferment neteče, je to šok, zpívat často tenhle rok, zpívat skoro každý rok šok rok, ten šokující zakázkový rok, zpívat skoro každý rok šok rok, ten šok!
Dovolte, abych se na začátek představil. Jsem docent inženýr Všechno Šup, majitel firmy Dobráci. Pro ty, co jste tu poprvé, tak bych jenom rád vysvětlil, že můj kostým možná znáte z dob, kdy jsem exceloval jako klaun, ale poté, co jsme ovládli celosvětový reinkarnační biznis a zlikvidovali jsme Horsta Fuchse, tak v tento okamžik se můj kostým stal vzorem biznisového oblečení pro celý svět. Tak je to jasný. A se mnou je zde pán inženýr Všudyšidil a náš produktový specialista pan Kecalford. Máme pro vás dnes spoustu úžasného zboží. A to zejména pro vaši fantastickou budoucnost. No, meleš o budoucnosti. Už to máme dávno spočítali, vidíte. A to je právě váš největší omyl. Protože nikdo to nemá spočítané definitivně, zejména pokud využijete našich skvělých rad a našich úžasných produktů. No, to mě vážně zajímá. Výborně, takže si nebudeme nic nalhávat a připustme, že všichni, jak vás dneska vidím, máte na kahán. Avšak pokud využijete našich úžasných produktů, zajistíme vám budoucnost právě takovou, jakou vy budete chtít. No, dobrá, tedy jdeme na to. Tak jo? Dobrá. Vidím, že vás to opravdu zajímá. Takže vážení, zde tu naší svatou trojici máte. Nechcete užít v nejistotě, jako co se v příštím životě narodíte? Právě proto je tady náš jedinečný reinkarnometr. Nejste si jistí, jaká je vaše reinkarnační schopnost? Zapomeňte na IQ, zapomeňte na EQ. Kdo by investoval dneska do jednoho života? RQ tester! Podvádíte všech svých 15 milenek, kradete peníze ve firmě, bijete děti, nevadí. Vašich 15 životů dopředu a 2,30 zpět vyčistí jedině váš známý Carmex! Co říkal? Už bude to pivo? Šneduš? Vidím, že tady máme vážného zájemce. Tak prosím, tento skvělý přístroj může být váš. A to za pouhých 45 000 korun český. Nebo, pozor, za 2000 eur. A to je veliký rozdíl. 43 000. Čím byste chtěla být v dalším životě? Tak to. Já bych už jako asi nechtěla mezi lidi. Já jsem si říkala, že být ta lefa. Ne, leva? Ne, levice, králice, zvířat. Ajajaj, tak to asi nevíde. Tento skvělý přístroj nám totiž nyní prozradil, že tady paní Františka bude v bližším životě nejspíše hadem. Ani se. Proč zrovna? Tady paní Františka leze velice často a kde komu do zadku a jako had, to bude mít nejsnazší. Tak to je teda pěkně. Ale vůbec ne, to je právě váš další omyl, neboť v naší loterii k tomuto přístroji můžete téměř zdarma za pouhých 3000 euro získat další úžasný přístroj, a to RQ tester. No, jedině my nabízíme
tento jedinečný přístroj, tester. Můžete jim změřit svůj reinkarnační kvocient. Čím vyšší je váš reinkarnační kvocient, tím větší máte šanci sami aktivně změnit vám předurčenou budoucí formu života. Škála RQ se pohybuje v určitých kategoriích, obdobně jako tomu bylo při vývoji života na Zemi. Jo, to mi říkal Darwin. No vidíte, a to pán uvedl pouze druhy. A poté tu máme řády a neřády a spousty dalších možností. A kam pak jdete, pane, kam pak? To nemáte pampersky, vyřešte to někdo tady. Pravda, je to určité riziko tohoto druhu prsňovej. Avšak právě proto vám přidáváme k našim skvělým produktům zcela zdarma právě Carmex. Carmex totiž posiluje a upravuje vaši osobní karmu. Vidím, že pánovi už je lépe. Potřebuje snad ještě někdo. No já tomu ale stejně pořád nevěřím. Je to švindl, styďte se. Když tomu nevěříte, tak co sem lezete, vy slepice? Padejte ven a zpátky si jejte třeba 124. Takže vážení, a teď bomba nakonec. Na závěr tady máme nabídku na využití našeho jedinečného reinkarnátoru model 2041, který jsme právě nainstalovali zde v našem novém výzkumném ústavu, který nabízí 16-gigovou databázi voleb vašich budoucích životů. Je ovládán uživatelsky příjemným programem Helios Death Metal. Je možno ho využít na splátky RPSN jen 450 a platit můžete až v příštích životech. Takže neváhejte a podepište, dokud jste ještě naživu. Naživu. Rádi slyší.
Teďka takových krásných ženských, mladých. A já už nemůžu. Co to je? Rychlý. A můžete hned? Jo. Dobrý? No ještě trošku. Špatná karma. Vaší karmu postaví na nohy jedíte Karmex. Měla asi toho opraváře přece jenom zavolat. Kdo má špatnou karmu, zabije ho plyn. Pijte Karmex, dokud je čas. Dávno, co je software, byl to prostě dost dobrý job. Občas si přesto říkám, co chtěl bych ještě všechno mít. Tak lidi, podáte mi jen, co můžu ještě dokázat. Co teď a co zítra zas, aby nám v životě bylo líp. Mám co ve mně dřímem, co můžu dělat víc, ať je život jen prýma. Hej, dobrá tě nálada. Tak kapelu svojí mít, jak rád bych více tam hrál. Dal bych do toho všechno a na nudu bych zapomněl. Ale si aspoň jedny, kytary dvě a basu dál. Ale si aspoň jedny, no to bych si teda užíval. Mám co ve mně dřímem, co můžu dělat víc, ať je život je prýma. Hej, dobrá tě nálada. Nebo mít taky divadlo, ale žádná klasika. Hrát něco, koho napadlo, co života se netýká. Hej, paní, můžete mi říct, že byla byste vy divák. Co slyší náš svý hlas, lepší jsme než nějaký multibiliák. Znát, co ve mně dříve, co můžu dělat víc, ať je život jen prýma. Hej, dobrá tě nálada. Divadlo hudby, to je ten typ, co mě vždycky pohladí. Říkává, že čas vám je fajn, i když vám to někdy neladí. Je na to moment, madam, tak to jsem jako neslyšel. Raději se nechte vyšetřit, ať nepošlu vás do pyšel. Znát, co ve mně dříve, co můžu dělat víc, ať je život je prýma. Hej, dobrá tě nálada.
v nebi funguje líp. Nějaká divná, ne? V nebi jako na zemi, všude politici a lobbysti. Ale kam se ženete, jste mrtví, ne? Hojte, nebuďte drzej. Neříkejte, že jste si toho za celou dobu nevšimli. Já teda nevím. Moje tělo je taky v hajzlu, mrtvý, tuhý a dělám z toho nějakou vědu. Má pravdu ten No, chlapec. ale Taky nemáte kam spěchat, do práce nemusíte, teď to tady nejde špatný. Všichni helejte se, jo, vy. Ty stojí chytrý řeči vykládejte někomu jinému. Jako já jsem si řádně zaplatila nový život, jo. Za chvíli mě to má začít, jo. No a pořád nic, jako jo. a co? Já se taky těším na nový tělo. Tohle, no. Ale to budete koukat, jaký to bude model. No, to je všechno jako moc pěkný, ale mě za chvilinku začíná to. Co kdybyste mě pustili krátce? Tak to teda ne, slečinko. Do fronty, jako všichni ostatní. To volte. Já nečekám. Víte vůbec, s kým mluvíte? No to nevím. Já jsem budoucí hollywoodská hvězda. A s čím nás teda neosodíte? A víte, kdo jsem teda budu já? No, to by mě zajímalo. No, No, já budu světový, houslový, virtuos. To známe, ale to je takový lepší fidlál, jo. Ale lepší fidla, víš, co mě to stálo u těch dobráků? No, chatu, auto a 4 důchody na to padly. No, virtuos, víte, kdo budu já? No? Já budu říct. Tak vážení, co pak je to tady za sněm? Proto jsme tu nebe neprivatizovali, a to by to byl takový bordel. Všichni pěkně do řady. Tak. A půjdeme na to, aby nám to začalo odsejpat. Všechny tu vás mám na seznamu, že? A jako první tu máme majitelku Fortuny, kde pak máme... Výborně, to jste vy, koukám, že už se nemůžete dočkat. Čte dále do našeho reinkarnačního procesu. já se nemůžu dočkat. Já jsem prostě, víte, už taková celá natěšená. No, to já chápu. To je taky radost se narodit, taková pěkná karma. Račte dále, už to začne. Čau. Ale to je normální, že... Žádný strach, ty zvuky jsou standardní součástí reinkarnačního procesu, je to úplně nový model, to se vůbec nemůže porovnat. Vydržte, za chvilku už to bude. Nemáte to rozbitý? To je vyloučený, co pak v nebi může být něco rozbitý. Podívejte. To reklama. Takový Reklama. peněz to stálo a teď teda já nevím, tohle to... Zasekla. Co? No, No vydržte, ono to chvíli trvá, mít nový tělo, celou novou existenci. On to tam někdo říkal, že je to švindl, že jo? No jasně. Já jdu pryč radši. Ne, pane, nikam nechoďte, to ztratíte pořadí. Hlavička. Já vidím lavičku. Pořádná. No, to je ta baba z Fortuny, bolet by ne? Jo, mně je špatně. Pane, vy jste nějaká slabá povaha, ne? Jinak bych se posral. No, nebo z vás byl nakonec prezident, jo? Jsem tady správně. Jste tu správně, sice nám v tom děláte nepořádek. Jak to? Pojďte dál, kde jste se courala. No, v sedmým nebi hráli tam Beatles. Já! Naživo! Ty taky nevědí, Výborně,
myslím, že o vás ještě uslyšíme. My paní pustíme, že jo? Vy jste tak hodná. Dobře, no, když to já přesat. Tak já jdu. Tak pojďte na to. Bude slavná zpěvačka. Ještě o mě uslyšíte. To my víme, že o vás ještě uslyšíme. Zůru do toho. To je v pořádku, to jsou jen porodní bolesti, že? Já nevím, do tohohle to... Hele, hoši, do toho já nejdu teda. Co se tady děje? No, myslím, že oni opravdu ještě uslyšíme. No jdete právě včas, pane, kde jste se toulal? Teď už tady potřebujeme dodržovat pořadí. Tak pojďte, pojďte. To je život, tohle. To teprve bude život, pane. To je život. No jistě, jste si to zaplatil, pojďte do toho. No to se taky může stát. Výborně. To je prostě reinkarnace. Takže reinkarnace jsou divný zvuky. Tak to vidíte, vážení přátelé. Ani u nás v nebi nemá nikdo nic jistý. Ředitel, neředitel. Každý si tu svou kuličku musí válet sám. A někdo koulí líp, někdo hůř. Někdo se radši zkouluje. Takže je na čase, abych vám předal do vašich životů svoji klaunovskou štafetu. Vemte si ji sebou a my koulíme do finále. Jsem brouk docela rád, ti teď můžu pálet. Jen tak se pomalovat, společně zahálet. Stále máme o co hrát, stále máme o co hrát, stále máme o co hrát, to není zlý. Příště co bude světlé, ani my nevíme. No nechme se překvapit, co v každém z nás žijeme. Stále máme o co hrát, stále máme o co hrát, stále máme o co hrát, to není zlý.
Jo, v novém životě klid a pohoda, jak v ráji bejt rytířem se zlacenou zbrojí. Za dobro bojujem, na zlouny se sekerou, kde nás všechny pany sladce milují. Když rytíř zahoří, každá kráska zmakoří, každému se to moc nevyplatí. Machruje, přes sladkou řečí hovoří, žádný tabu pro něj neplatí. Chtěl mít za slovou superkost a na to má rytířnost. Nechce se trápit, bojí vytvořit, bez sexu žít u svojí holky po práci. Leží na matraci, no prostě si chce chlapec přímaží. Co vždycky ví, jak přežít, se známou pána dá. Zdravím se po svou pohodu a bez boje jde nahoru, no prostě je to liška počíná. Chtěl mít za svou superkost a to má rytířnost. Nechce se trápit, bojí vytvořit, bez sexu žít u svojí holky po práci. Leží na matraci, no prostě si chce chlapec prýma žít. Raduje se panovník, jaký je rytíř bojovník, jen zavolat a zemi domů má.
Fůru peněz hned nám dones. Když neplatíš, zvednu to. Musíš si objednat, dokud je jich tu dost. Zavolí si obchod, udělá ti radost. Zaplatí si systémovku. A pak ještě nějaký kód. Fůru peněz hned nám dones. Platíš pozdě, volám hned. Hej, ty tam máš už norismet. Asi ti nedošlo, že posune tě vpřed. Tak už nepřešlapuj, objednej si ho hned. A poslední písničku, úplně poslední, protože už Melem taky z poslední. Poslední písničku věnujeme jako hlasitou vzpomínku našemu prvnímu kapelníkovi Robimu Černému, který, jak věříme, nás stále bedlivě sleduje. Můžeš mluvit, že si čuknul k robotě. Až robíš celý modul, nevíš vyspod zem, až od pece odvezu tě opět pod zem. Tvoja fotka může vyset před recepcí na plotě. Až vymyslíš, což ti fajne pro zakazku ve světě. Až sám dojče za koš na kuřelku pozve tě. Až ti bude stejná scéna, tak jak nedělá. Až se zvykneš pívat na bar a i bordela. A nepremno nemůžeš chodit s nosem navrch po světě.
fajně s dotazami zabavit. Podíváš se na ten život u kapely zpovzdálí. Vzpomeneš si, že si hrával rock'n'roll jazz a všimneš si, kaj leží ten zakopaný pes. A my jsme tu, aby jsme tu pro Romeo zahrali. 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 A my jsme tu, aby jsme tu pro Romeo zahrali. Zahrali.